Náš tým vyrazil s kamerou na slovensko-ukrajinské hranice. V této reportáži ti ukážeme, jak tam situace z posledních dní vypadá a dozvíš se, jak můžeš Ukrajině pomoct i ty. Pojď! Za poslední dny jsme navštívili 3 z 5 hraničních přechodů. Jeden z nich ve slovenské obci Ubla zažil kromě migrační vlny i nečekanou krizovou situaci. Jedna ze žen, která se spolu s manželem snažila překročit hranici se Slovenskem, začala rodit, přičemž neměla žádné doklady potřebné pro vstup do země. Přibehl k nám příslušník policejného sboru, že paní v autě rodí, tak hned jsme išli poskytnout prvou pomoc, hned jsme kontaktovali rychlou zdravotní službu a privedli sme ju na naše stanovište Červeného kríža, kde jej bola poskytnutá prvá pomoc a následne si ju prebrala už rýchla zdravotná služba. Situace vyvolala vlnu solidarity, na hranice jezdí pomáhat i Češi. Tak jsme hlavně dobrovolníci z Prahy, máme stovky nebo tisíce dobrovolníků, kteří jsou buď tady nebo jsou připraveni vyjet sem na slovensko-ukrajinské hranice a mobilizujeme dodávky, autobusy a svážíme lidi hlavně do Brna, do Prahy, lidi, kteří potřebují jakoby k nám do České republiky. Voda, jídlo či hygienické potřeby. To je humanitární pomoc, která je určená nejen utečencům, ale vozí se i do země postižené ruskou invazí. Tady v Ubli pro Ukrajince například vytvořili zázemí na základní škole a jak může taky pomoc vypadat, popisuje Samuel. Ukrajinec žijící ve slovenském Popradě, který ve svojí obci zorganizoval sbírku. Ta bude v dodávce odvezená přímo na Ukrajinu. Tie obidve dodatky, čo sú Ukrajince, to je ukrajinské dodatky a oni teraz nakladajú odtiaľ tie veci a vezú na Ukrajinu, lebo tam je veľká rada ľudí. A my sme dovezli spopravdu len jednu dodatku, čo my sme vyzbrali na našej dedine v Spišskom Bystrom a ďakujem všetkým. Všetkým občanom Spišského Bystra ďakujem za podporu. Organizace, které na hranicích pomáhají, odkazují všem, kteří chtějí fyzicky na místo dojet, aby svou cestu nepodnikali. Zbytečně by byla zatížená už tak komplikovaná doprava na hranicích. Tu v této situaci musí policie koordinovat 24 hodin denně. To ale neznamená nepomáhat. Finanční pomoc je například vítaná na účet velvyslanectví Ukrajiny v České republice nebo v rámci sbírky SOS Ukrajina od Člověka v tísni. Přímo z hranic ale pracovník charity Antonín Frič posílá jasně daný vzkaz. Dôležitá vec, na čo netreba zabudnúť, je, tá kríza bude trvať niekoľko mesiacov. To není záležitosť 2-3 dní, čiže ten entuziazmus si treba uchovať. Netreba teraz si vybúchať všetku energiu na niečo, čo možno teraz ani nemá až taký veľký zmysel. Bude vás veľmi treba o týždeň, o mesiac, o 2 mesiace, o 3 mesiace. Situáciu sme monitorovali i v noci, a to na hraničním přechodě Veľké Slemence. Tam sme poznali príbeh Sofie, ktorá pochází z Kieva a na Slovensko si jej podařilo utéct se svým dítětem. Její manžel ale kvôli svému věku musel zůstat na Ukrajině. It's a boy and his name Danilo. And he is 8 months today. Today? Sme z Považskej Bystrice, prišli sme s môjim bratom, 2 veľkými autami a hľadáme nejakú rodinu, alebo viac rodín, keďže máme 14 voľných miest, ktoré môžeme presunúť. Je nám jedno kam, takže vyzerá, že teraz pôjdeme niekam k nemeckým hraniciám. Ve Veľkých Slemencoch sme ale potkali i muže, ktorý naopak Slovensko opouští a vrací sa na Ukrajinu brániť svoji vlast. Rodák z Užhoroda pracuje na Slovensku ako řidič kamionu a na Ukrajine má celou svou rodinu. Idem a čo mám robiť? Musím. Nepríde nikto nás, Ukrajincov, za nás, našu zem brániť. Musíme my to robiť. Tento hraniční přechod patří mezi ty menší na Slovensku, i tak přes něj, ale za neděli 27. února prošlo téměř 15 000 lidí z Ukrajiny. To je samozřejmě ohromný nárůst oproti běžným dnům. I 3. den války na Ukrajině byl ve znamení náporu na slovensko-ukrajinské hranice a s tím byl spojený i chaos. Tentokrát jsme v obci Vyšné Nemecké, kde bezproblémový průběh přišli zkontrolovat slovenští vojáci. Těch jsme tu napočítali 10 a bohužel jinou podporu jsem stát nevyslal, pomáhat proto musí i tady ochotní dobrovolníci. Jedním z nich je i Patrik z Dolného Kubína, který jsem dorazil s partou svých kamarádů. Dobrovolná pomoc ho zatím stála přes 300 euro. Včera po obědě jsme se s kamošmi dohodli, že půjdeme pomoct na ukrajinské hranice ľuďom, ktorí utekajú pred vojnou. Tak sme sa po robote zobrali, prišli to okolo 9. Postavili sme si tento krásny červený stan. Donesli sme parák na horúcu vodu, jedlo, hygienické pomôcky, nápoje pre ľudí.
keď sme tu prišli, tak tu bola strašná bieda. Žiadne zložky, žiadny černý kríž, nič proste. V rámci svého volného času tady pomáhá i dobrovolný hasič Lukáš Belej. Jak dlouho tady ste? Od včerajšieho pobeďa. A spali ste koľko? Zatiaľ vôbec. Ste tu od včerajšieho pobeďa a nespali ste celú noc? Tak. A chlapci takisto. A o čom to hovorí? Akú to má výpovednú hodnotu toto? Nič iné by som asi na to nikto nepovedal ako to, že treba pomáhať obzvlášť v takýchto vypetých situáciách a môžeme len dúfať, že sa to celé šialenstvo čoskoro nejako skončí a tí ľudia sa budú môcť vrátiť domov k nejakým štandardným životom, lebo niektoré pohľady sú strašné, že tí ľudia prídu s pár vecami, čo stihli si zobrať do rúk, zobrať najnutnejšie a odísť preč. Situaci hlídáme i v Praze, kde jsme první den konfliktu navštívili protest Ukrajinců na Václavském náměstí a sezbírali názory v anketě, kterou můžeš vidět na tomto našem YouTube kanále. Ahoj, jaký máš názor na ruskou invazi na Ukrajinu? Je to hnus. Vůbec s tím nesouhlasím. Nikdy jsem nebyl úplně fanoušek teda Ruska. Netajím se tím dlouhodobě a mám velký sympatie od jakživa k Ukrajině. Já jsem z Ruska. A bydlím tady už skoro 10 let. Bohužel stále teďkom taková situace dneska ráno, že prostě můj stát udělal něco špatného pro Ukrajinu. A je mi to fakt moc líto, protože my máme rodinu taky na Ukrajině a to, co teďkom dělá naše vláda, podle mě to vůbec není správně. Minutu po minutě hlídáme situaci i na našem webu Refresher.cz, kde najdeš video i fotoreport z nedělní demonstrace, které se zúčastnilo přes 60 000 lidí.